hokejová extraliga na Kladně. Kladenští extraligoví rytíři budou hrát zítra se Zlínem na kladenském zimáku, takže doražte. A k nám dorazil teď host. Já vám ho představím. Loni si ve své premiérové extraligové sezóně zahrál s největšími hvězdami, které kdy vzešly z kladenské hokejové líhně. Letos už patří nadějný obránce Milan Doudera mezi stabilní hráče rytířů. Právě 20-letý bek je naším hostem před zítřejším utkáním se Zlínem. Já tě vítám u nás v rádiu. Ahoj. Určitě si uvědomuješ, jaké tě potkalo štěstí, že jsi mohl zahrát v jednom týmu třeba s Jágrem, Plekancem, Židlickým. Tak uvědomuji si to, samozřejmě to pro mě bylo o to pikantnější, ten start za Ačko vlastně. Nastoupil jsem s nima v lajně, obrovsky mi to dalo, prostě ty zkušenosti tam, měl jsem vlastně možnost hrát s Markem Židlickým v obraně, takže určitě mi to pomohlo do té sezóny. Je znát, když jsi hrál třeba s Markem Židlickým, anebo s někým ze svých vrstevníků? Tak určitě to je znát, prostě s Markem tam je pohoda, prostě víte, že i kdyby se něco nepovedlo, tak on to zachrání a ta komunikace je úplně jiná, než kdyby hrál s někým prostě v mém věku, tak si ty zkušenosti jsou někde jinde. Učil ses od Marka Židlického, dnes můžeš zblízka sledovat počínání Tomáše Kaberleho. Jsi podobný typ tvořivého obránce jako oni, přes to, co bys po nich nejradši podědil? Tak já se to snažím hrát přesně jako oni dva, spíš takový ten útočný hokej, dobrá rozehrávka, prostě neplašit, neplácat to po mantinlech, usnadní to těm útočníkům, no a myslím si, že se mi to zatím daří, no, kopíruje. Podle takzvaného Radegast Indexu si nejbojovnější a nejobětavější hráč Kladna a pro hráče fanligy, což je soutěž hokejových fanoušků, kteří si vytváří vlastní tým, s nímž bojují o body, si doslova zlatý důl. To je na prahu kariéry ve 20 letech hodně vysoko položená laťka. To vnímáš? Tak těší mě to, že vydělávám body nějakým fanouškům, ale spíš se snažím pro tým makat a ta soutěž to je druhořady. Nejbojovnější hráč, máš svoje zuby ještě? Zuby zatím mám, už teda dvakrát už mě šili letos, ale jinak zatím všechno dobrý. Že spousta kluků musí mít nějaký implantát, nebo něco, chudáci. No, plno kluků z kabiny už má umělý zuby, no. Tak doufám, že mě to nepotká. No. Tak dávaj na sebe pozor, se Zlínem v pátek zítra dáš kolik golů jako obránce? Tak jeden by mi stačilo, hlavně aby jsme vyhráli, to bude důležitý. Pustíme si písničku a pak si řekneme něco o kladenském dorostu. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Milan Doudera, nadějný obránce, je u nás v rádiu. Milane, ty jsi hrál s Jágrem, Plekancem, Židlickým, tam tě dosadil trenér, když tady hráli ty kluci, a nebo si tě vybrali? Tak to přesně nevím, to je spíš otázka na trenéry, prostě trenéři mě povolali do A týmu, no a rovnou mě zdali k ním do lani, takže nevím, jestli to přáli kluci, a nebo jestli to trenér takhle učil. Ví se, že tvůj 15-letý brácha je prý v kladenském dorostu. Někteří odborníci tvrdí, že bude ještě lepším obráncem než ty, je to možné, aby byl někdo lepší než ty? Tak jestli to tvrdí odborníci, to asi tak bude, musím říct, že sledují zápasy, daří se mu, no, tak doufám, že mu to vydrží taky, snaží se hrát styl jako já, prostě, a vychází mu to. My jsme tady měli Tomáš Kaberle, Franta Kaberle, dočká se extraligové Kladno, další obranné dvojice Douderů. Tak já bych za to byl hodně rád. Vidím, je tam rozdíl 5 let. Vidím to celkem reálně, ale říkám, musí na sobě makat a nepolevit, protože ještě má dalekou cestu před sebou. Nedávno v Karlových Varech si vstřelil svůj první extraligový gol, teď už máš na kontě 2, tak doufám, že máš schovaný puk. Byla to úleva, když to tam konečně padlo? Tak samozřejmě to byla úleva, už jsem na to čekal vlastně rok skoro, takže úleva to byla, první gol za Ačko, no ale puk bohužel nemám, protože nějak jsme na to zapomněli, že jsme dostali debakl, takže jsme měli myšlenky trošku někde jinde, takže puk nemám, no, škoda. Teď vás o víkendu čekají dva soupeři, se kterými jste v první čtvrtině nahráli 5 bodů, to je dost. V pátek zítra hostíte Zlín, který má stejně kvalitní defenzívu jako Slavia, která vás v neděli porazila 1-0. Je to jenom 1-0, ale je to prostě výhra. Takový soupeři vám ale moc nesedí, co s tím? Tak co s tím, my se musíme hlavně hodně tlačit do brány, což nám možná na Slavii chybělo, nevytvářeli jsme si tolik šancí, no a myslím si, že když tohle to splníme, tak vyhrajeme na Zlínem. V neděli vás čeká výlet do Vítkovic, jejich defenzíva je naopak dost průchodná. Zajímavé je, že se tam hraje už od 15 hodin. Je to podle tebe dobrý nápad? Nemělo by třeba zavést Kladno taky 15. hodinu? Tak je to asi dobrý kvůli fanoušku, my se tam vlastně dostanou s dětma na ten stadion, no ale... Odpoledne, ale nám to nevadí, my prostě se musíme přizpůsobit, no a pojedeme tam pro 3 body a musíme podat 100% výkon. No tak po sobotní diskotéce musíte jít spát dřív. To na diskotéku nechodíme, to si nemůžeme. Tak, kluci, Radio Relax bude určitě na místě a budeme se těšit na nějaké pěkné body a na nějaké pěkné zásahy. Takže držím palce. Jak jste spokojení s průběžným 9. místem v tabulce? Tak momentálně jsme spokojení, výsledky podáváme slušný, hrajeme svoji hru, co chceme, takže momentálně týmu spokojenost. Držím palce, děkuji za návštěvu u nás v rádiu. Jo, díky. Relax Radio, jsme všude s tebou.